Údajně je v něm kazatelna ze 17. století, kterou nechala postavit mocná vládkyně Rič Ragna, aby vykoupila své hříchy. No bohužel ji neuvidíme. Tak teď jsme právě došli na konec fjordu, jednoho z ramen Heldagenfjordu, na konec fjordu Simadalen. Takhle to tady vypadá. S Martinem jsme šli popředu, zbytek je asi ještě někde vzadu, hodně. Jsou tady některé malé vodopády, jako třeba tady. No a celý ten závěr patří vlastně vodní elektrárně Sima, která je v těchto místech. No a tady už se dál rozprostírá údolí Simadalen, do kterého spadá právě 6. největší vodopád světa Skikkedalfossen. Tady je právě odbočka k elektrárně Sima. Moc pěkný pohled na údolí Simadalen, kterým teď budeme procházet. Vršky hor zase pokrývá sníh. Sadelen. A v dálce úplně v kotlovitém závěru nějaký vodopád. Možná Skikkedalfossen, největší norský a 6. největší vodopád na světě. Je přesně 8:45 hodin večer, 20:45 a škrábeme se z údolí Simadal na vršky. Je to pořádná fuška. Teďka přišel spocený David. Otrávuje tady spousta much. Tady je Martin. Jak Američani, když šli na Guadalcanal. A teďka čekáme na ty mesnéry. Dušan, Miloš, no a Karas. Zatím jsme žádný pořádný vodopád dneska neviděli. Příroda je tady zase jako vždycky pěkná. A hledáme už fleka k táboru. Čus. Závěr údolí Simadalen a zřejmě vodopád Skikkedalfossen. Ovšem jsme jim poměrně zklamaní, je to spíš takový, jako kdyby na té skále čural obří troll. Jinak je to opravdu krásný záběr. Je za 10 minut půl 11. večer. Údolí Simadalen. Lezeme zatím jenom Martin, David a já. Takže vůbec nevíme, jestli za náma je zbytek. Ale dolů se vracet nemůžeme. Jsme strašně vysoko. Cesta je to vyčerpávající, lezeme přes mimo stezku některé úseky, protože sníh nám znemožňuje výstup. Jdeme v teniskách a ty už máme mokré a nemůžeme navlčit ještě další boty. To by byl konec. Takže se drápáme strastiplnou cestou. Tady vidíme zrovna Davida. Na nadmořské výšce, kdo ví, možná 800 metrů nad mořem. Ovšem začali jsme od nuly, od naprosté nuly a jsme téměř na vrcholech.
Postavili jsme stán, zbytek ještě nedorazil, už tomu moc ani nevěříme, že dorazí. Budeme na ně čekat zítra dopoledne. Vaříme si polívku a Martin balí nějaké cigára. Říkal jsi, že jsem přišel deštník? Normální už došli. Jo, a David přišel deštník. Půlovičku ztratil někde na trati. Zatím. To mě Martina pochválí, až přijeli dolů. No. Takže 26. červen 99, 9:45 ráno. Vylezli jsme na vrcholy nad údolí Simadalen. Před námi je nějaké jezírko, z kterého vyteká říčka. Ta spadá právě vodopádem z Kikedalsfossen z 600 metrové výšky. Je to tady v těch místech. Takže došli jsme na horní plošinu Hardangervidda. Značka se nám ztratila, je to takové červené tečko. No, stezky jsou tu tady značené dost špatně. Teď se zkusíme podívat tady dolů k tomu jezeru, tam tu vyryká vodopád. A když tam neuvidíme značku, tak se vrátíme stejnou cestou zpět dolů. Tady vzadu je zřejmě jezero Rembesdalen. No. Karas, Dušan a Miloš. Nevíme, jestli vůbec šli na vrch, nebo kde jsou. Nevíme, jestli ještě vůbec někdy chodíme. Tak. Pojďte, hoši! Takže v současné situaci je to tak, že Hardangervidda je pro nás opravdu, nějak si nás nemá ráda. Žít a umřít. A když jsme se na něj opět dostali, tak poznač se jít je nemožné, poněvadž se ztrácí v těchto sněhových závějích. Jsou to ty tečka pod sněhem a opravdu dá se jít na jakoukoliv stranu, ale jenom jedna je správná. A pořád bloudit, hledat, to se nám nechce. Proto se budeme stejnou cestou vracet zpátky až do Eidfjordu, tak jako jsme včera přišli sem. A z Eidfjordu se dál uvidí, buď to autobusem nebo pěšky, podle toho, jestli pojede samozřejmě autobusem. Souhlas? Já. Tak jsme se opět zase sešli všichni pohromadě. Teda skoro všichni, kromě Dušana, který se ještě někde drápe, a my jsme takové kurvy, že na něho ani nezavoláme. Ale to nevadí, no. Hlavně po 15 hodinách. No ano, a po 15 hodinách jsme se právě sešli. Na místě, kde jsme spali. Na místě, kde jsme spali, ano, neraď mi. Z vrcholu do údolí Simadalen a právě si děláme oběd. Sušíme věci a podobně. Prostě vegetíme. Tlaček po ruce, Davidu? Že tohleto místo
u silnice do Osla. Bylo naším 5. místem k táboření. Asi nejméně povedeným, ale večer, když jsme sem přišli, bylo už 11:30 noci, takže nebyl čas něco vybírat, tak tady taky to nešlo. Spali jsme opět u vody, u jezera na řece, tuším, že se jmenuje Běrio. Odtud se budeme muset dostat do obce Eifurt, kde si chceme udělat základnu a potom se jít podívat na vodopád Waringfoss. Další